vás u dnešního videa a dnešní video o tom bude o tom, že pojedeme pro takový balíček a pak uvidíte, jaký to bude balíček, bude to takové překvapení. No a my tam zatím jedeme. Pojedeme teda ještě na poštu a tam si vyzvednu ten balíček a zatím to stopnu. Pak se vám ozvou. Hlasuju proti, násilí na sloným dnu. Hlasuju proti, pro sraným na...
Sipping on straight glory, let the vibes set over me. This beat is a chemical. Na poště a ozvu se vám, až vyzvednu ten balíček. Takže lidi, mám ten balíček a rozbalíme si to doma a zase pojedeme domů. Jdeme na to. Takže lidi, jedeme domů, mám tady takovýhle balíček. No a zůstávám doma. Takže lidi, já prostě už jsem nadšená, já prostě to chci rozbalit tady v autě, takže... No, počkejte, já si to tady položím. Takže vypadá to takto a jdu to rozbalit a vím, co to je, takže vám to nebudu říkat. Aha. Taková guma, vždycky je to vevnitř taky prostě černý. Dává zabrat. To fakt říkám, že mi to dává zabrat. Fakt mi to dává zabrat. A je to Porteho náramek? Ano. Jsem fanoušek Porteho. Takže jsem si objednala náramek a ještě něco. Nějaký papír. A ještě jsem si objednala Porteho bag, takže jako dobrý, ne? Mám Porteho náramek. Dnešní video líbilo a zanechte na tohle video like, odběr a zvoneček, hlavně dávajte odběrovatele, abyste mě mohli sledovat, abych vám zasílala moje videa a ahoj!